Druhá světová válka, část 8. V minulé části mapování průběhu druhé světové války jsme se dostali k obsazení Řecka a Kréty. Bylo to součástí takzvaného nacistického balkánského tažení. Jeho součástí bylo i obsazení Jugoslávie. Plán na obsazení Jugoslávie Němci pojmenovali názvem Operace Direktiva 25, ale historikové tuto válku nazývají válkou Dubnovou. Podívejme se proto na to, co se před německou invazí v Jugoslávii dělo, ale i na to, jak došlo k jejímu obsazení nacistickými vojenskými hordami. Jugoslávská monarchie se přihlásila k takzvanému paktu tří, ale poté, co to udělala, došlo 27. března 1941 k vojenskému puči, při kterém byla svržena regentská rada v čele s knížetem Pavlem Karadordevičem i vláda Dragiši Cvetkoviče a Vladka Mačeka, kteří prakticky jenom dva dny před tímto pučem podepsali ve Vídni přistoupení Jugoslávie k silám osy. Puč skupiny vysokých důstojníků vedli bratři Radoj a Živan Knězevičovi a dále pak generál Bor Mirkovič a další generál Dušan Simovič. Vojáci obsadili všechna ministerstva a strategické objekty, zatkli celou vládu a prohlásili nástupce trůnu Petra II. Karadjordjeviče za plnoletého. Předsedou nové vlády se stal generál Dušan Simovič. Tento puč probíhal ve stejné době, kdy v Bělehradě, hlavním městě Jugoslávie, probíhaly masové demonstrace proti přistoupení Jugoslávie k silám osy, tedy k nacistům. Tyto demonstrace sice byly organizovány jugoslávskými komunisty, ale zúčastnili se jich všechny organizace celého politického spektra, samozřejmě s výjimkou jugoslávských fašistů. Nová vláda sice informovala Hitlera, že se situace v zahraniční politice nemění, ale Hitler byl značně rozhořčen celou touto událostí a proto se rozhodl Jugoslávii vojensky napadnout. Ta pak vstoupila do války zcela nepřipravena, bez jakéhokoliv ultimáta ze strany Hitlera a samozřejmě i bez vyhlášení války. Ostatně to Hitler nedělal nikdy. Útok na Jugoslávii začal 6. dubna 1941 brzy ráno bombardováním Bělehradu. Nálety byly vedeny současně i na několik dalších významných měst a strategických objektů, jakými byla letiště, ale například byl náletem zasažen i významný kanál Dunaj-Tisa-Dunaj. Při bombardování Bělehradu byla zničena veškerá infrastruktura města a až 50% veškeré zástavby. Jugoslávské letectvo se sice bránilo, ale nad jugoslávským územím měla Luftwaffe naprostou a zrcující převahu. Ostatně útoky střemhlavých bombardérů, startujících zejména z rumunského a štyrského území, byla zlikvidována podstatná část jugoslávského letectva dříve, nežli stačili letouny vůbec zvlétnout. Na zemi bylo zničeno 77 letadel, ve vzdušných soubojích pak dalších 38. Na straně útočníků byly jak německé, ale také italské letouny. Po tomto leteckém přepadu vstoupila na území Jugoslávie i pozemní vojska, a to v prostoru dnešního Slovinska. Jak bylo u Wehrmachtu obvyklé, útočil z několika směrů. Výjimkou nebyla ani Jugoslávie. Další útoky směřovaly z Bulharska, Albánie a Maďarska. Vláda této země vzkázala sice do Bělehradu, tedy Maďarska, že nebude mít územní nároky, ale hned jakmile dubnová válka skončila, požadovala území bývalých žup Bačka, Baranija a Banát. Tedy Maďarsko se chovalo naprosto stejně jako dříve u Československa a zabralo pro sebe i jugoslávské území. A jen připomínám, že ve stejnou dobu
probíhal současně i útok na Řecko. Italové i Němci si byli vědomi skutečnosti, že Srbsko dokázalo v minulé válce úspěšně čelit Rakousku-Uhersku i přes jeho převahu, především díky zásobování z řeckých přístavů a údolím řeky Moravy. Proto musela italská vojska především obsadit území jižního Srbska a znemožnila tak jugoslávské armádě použít stejnou taktiku. Přestože se jugoslávské vojsko v prostoru Skopje úporně bránilo, pádu pozdější makedonské metropole zabránit nedokázalo. Dokonce se pokusilo o několik protiofenziv v prostoru severoalbánského města Skadar, ale vše bylo marné. Invazní vojska rychle obsazovala jedno území za druhým. Ačkoliv se jugoslávští vojáci překonávali ve statečnosti, čelit invazi nedokázali. Především proto, že jejich velení, stejně jako politické vedení země, nebylo jednotné. Nýbrž se střetávaly jednotlivé teze obrany a většinou se přijalo to nejhorší rozhodnutí. I vybavení jugoslávské armády bylo velice zastaralé a především s Němci se nemohlo vůbec měřit. Vedení státu, přestože v něm byli generálové, nestihlo vyhlásit ani všeobecnou mobilizaci. A v generálním štábu panoval naprostý zmatek. Mnohdy byly vydávány rozkazy armádám, které vůbec neexistovaly, byly jen na papíře. A těm existujícím nebyly vydány rozkazy žádné, takže jednotlivé pluky bojovaly vlastně na vlastní pěst, což nemělo proti skvěle organizované, vycvičené a vyzbrojené německé armádě vůbec žádnou šanci na úspěch. A navíc téměř neexistovala komunikace mezi vládou a velením jugoslávské armády. Dalším důvodem zmatku, ale i poraženecké nálady byl fakt, že i hned v prvních hodinách invaze uprchla celá královská rodina do podzemního úkrytu u města Mali Zvornik. A Němcům též velice pomáhaly akce, které v týlu bránící se armády prováděli zrádci z ustašovského hnutí a německá menšina. Podívejme se nyní na hnutí, které má na svědomí ve válečných letech mnohem horší zvěrstva, nežli páchali samotní Němci či Italové, ale i vzdálení Japonci. Podíváme se na hnutí Ustaša, což bylo chorvatské revoluční hnutí, vzniklé v meziválečném období. Slovo Ustaša je odvozeno od chorvatského slova ustati, což znamená povstat, vzbouřit se. Takže ustašovci znamenali něco jako povstalci, vzbouřenci, anebo také rebelové. Slovo ustaša však bylo Chorvaty používáno pouze ve spojitosti s tímto hnutím. Pro povstalce obecně používali Chorvati slovo ustanik. Hnutí vzniklo v roce 1930 v Itálii a jeho cílem bylo vytvořit samostatný chorvatský stát jako protiváhu srbské hegemonii. Ideově se ustašovci snažili navázat na politický program Ante Starčeviče a strany práce z konce 19. století. Tento politický program byl ale tvořen spíše pro muslimy, což se projevilo i tím, že jakmile se v Chorvatsku ustaša dostalo k moci, začalo protěžovat bosenské muslimy. Ustašovci se sice hlásili ke katolictví, ale spíše se věnovali vyvražďování chorvatského a později i dalšího obyvatelstva. V čele ustaši stál jeden z největších válečných zločinců v historii lidstva vůbec, Ante Pavelič. Na jeho přímý rozkaz bylo vyvražděno téměř všechno židovské a pravoslavné obyvatelstvo na území nejen Chorvatska, ale i v okolí, kam se ustaša dostala. Tento válečný zločinec nebyl nikdy potrestán. Za veliké pomoci katolické církve a dokonce samotného papeže Pia XII. Se mu po válce podařilo utéci i se dvěma tunami nakradeného zlata a drahých kamenů a nakonec v klidu dožil u Klizen za zdmi kláštera ve Španělsku, když předtím se ukrýval v Argentině, kde byl objeven. Ante Pavelič žil v letech 1889 až 1959.
Byl sice v nepřítomnosti odsouzen k smrti, ale nikdy nebyl dopadán, protože ani spojenci, především Američané, nevyvinuli téměř žádné úsilí na jeho dopadení. A to i přesto, že na jeho rukou ulpěla krev minimálně 700 tisíc obětí. O řádění ustašovců za války nejvíce vypovídá kniha německého spisovatele Dešnera S bohem a fašisty, kde řádění ustašovců podle dokumentů podrobně popisuje. Jako příklad chování Ante Pavliče uvedu jeden fakt z této knihy. Když přijel italský vyslanec do rezidence Ante Pavliče, uviděl v rohu místnosti stát veliký koš a až po okraj naplnění čímsi, což vypadalo jako vyloupané krevety. To jste tak veliký milovník krevet, že jich máte tady tolik? Ptal se Ital. Myslíte tohle? Otázal se Pavelič a ukázal na onen koš. Ano, tohle, děl vyslanec. Ale, milý pane, to nejsou krevety, ale 20 tisíc vyloupaných lidských očí, které mi poslali moji věrní služebníci. Ale mohu vás ujistit, že se jedná jenom o oči pravoslavných zrádců svatého Chorvatska. To byl Ante Pavelič. Stejně jako byl nelidský vůdce, byli neličtí a mnohdy ještě horší jeho nohsledi. Nejhorším koncentračním táborem v Jugoslávii byl tábor Jasenovač. Nalézal se nedaleko současných hranic mezi Chorvatskem a Bosnou. Vznikl v roce 1941 a byl podřízen přímo vedení ústaši, tedy Paveliče. V dubnu 1945 byl tábor osvobozen partizánskými jednotkami Josipa Broze Tita. Po celou dobu jeho existence byl velitelem Věkoslav Lubirič a jeho pobočníkem byl Dinko Šakič. Tábor se fakticky sestával se zemí různých táborů, kde byly vězňové rozdělení podle národnosti a dalších předpisů. V táboře zahynulo podle památníku 83 145 lidí. Z toho bylo podle památníku 47 627 Srbů, 16 173 Cikánů, stejný počet, tedy 16 173 Židů, 4255 Chorvatů, převážně pravoslavných, 1128 Bosňáků, 266 Slovinců, 114 Čechů, 106 Slováků, 64 Ukrajinců, 44 Černohorců, 27 Maďarů, 19 Italů, 18 Rusů, 10 Rusínů, 10 Němců, 9 Poláků a 1 Albánec, Rakusan, Gruzínec, Rumun a dalších 616 ostatních osob neznámých národností. O tom, jak to vypadalo v koncentračním táboru Jasenovač, vypovídá hlášení velitele koncentračního tábora Buchenwald, který do Jasenovače přijel na inspekční cestu a potom podával hlášení přímo Hitlerovi, ve kterém doslova napsal: To, co jsem spatřil v tomto táboře, mnou hluboce otřáslo. Všichni dozorci se chovali tak, jako by ani nebyli lidé. Bavili se například tím, kdo za hodinu zabije více knězňů, vězňů kladivem, a ty vězně si vybírali namátkou. Zvítězil dozorce, prý to byl dříve katolický kněz, který jich zabil za hodinu přes 30. A toto, prosím, prohlásil velitel tábora Buchenwald, který vedle Osvětimi patří v říši mezi ty nejhorší. Takto vypadala vláda ustaši a Ante Pavliče v Chorvatsku. A tito lidé, ustašovci, významně pomáhali nacistům porazit armádu vlastní země. A proto se nyní opět vrátím k průběhu války o Jugoslávii. Jak jsem již říkal, pomocí ustašovců a německé menšiny postupovala německá vojska velmi rychle a dnevna byl Němci obsazen Záhřeb. Za další 4 dny se zcela zhroutila severní fronta. Němci ihned začali uskutečňovat svůj plán oddělit chorvatský a slovinský prostor od srbských zemí. Slovinští představitelé ihned vyjednali
uspořádání své země v rámci Třetí říše, tedy zcela jasně s nacisty kolaborovali. V Záhřebu prohlásil Slavko Kvaterník chorvatský fašistický stát jako nezávislý stát Chorvatsko. Již pouhý týden po začátku útoku na Jugoslávii musela vojska monarchie ustoupit do hornatých oblastí Bosny a Hercegoviny, kde se pokoušela bránit údolí řeky Bosny, ale dne 13. dubna 1941 rezignoval Dušan Simović na post předsedy jugoslávské vlády, která se tehdy nacházela v městě Pala, blízko Sarajeva, a následný den přešly jednotky bojující na albánských hranicích do defenzívy. Dne 18. dubna 1941 podepsali zástupci monarchie v budově bývalého československého velvyslanectví v Bělehradě kapitulaci. Vláda ihned poté uprchla přes Černou horu a jaderské přístavy do Velké Británie a prohlásila se, podobně jako Benešova československá, za vládu exilovou. Jugoslávské území bylo rozděleno tak, aby uspokojilo zájmy všech oponentů jugoslávské monarchie. Část Slovinska byla připojena k nacistickému Německu, okolí Lublaně připadlo Itálii a jak jsem říkal, vznikl i zmiňovaný nezávislý stát Chorvatsko, který byl ovšem zcela v područí nacistů, to víme. Všechny jaderské přístavy s výjimkou Dubrovníku však musel Hitler postoupit Itálii. Značná část Vojvodiny byla přidělena Maďarsku, taky nacistickému, a Kosovo bylo připojeno pod italský protektorát Albánii. Bulharsko okamžitě zabralo Makedonii a jih Srbska. V Černé hoře byl ustanoven italský protektorát a zbytek okupovaného území Srbska byl podřízen přímé německé okupační správě. Přibližně po měsíci od kapitulace byla zřízena tzv. Rada komisařů, která měla zemi spravovat, ale byla na tom naprosto stejně jako u nás protektorátní vláda, tedy prakticky závislá jen a jen na Německu. Jenom malá část jugoslávské armády odmítla kapitulaci. Shromáždila se poblíž vrchu Ravna Góra v západním Srbsku, kde sformovala jugoslávské vojsko ve vlasti, něco jako četnickou organizaci, která pokračovala v partizánském boji proti okupantům. Po začátku operace Barbarossa se k boji proti okupantům připojila i komunistická strana Jugoslávie, která zorganizovala rozsáhlé partizánské hnutí. Do jeho čela se postavil Josip Broz Tito. A tak se na jeho boj podívejme, protože to byli právě partizáni pod jeho velením, kteří nedávali Němcům na Balkáně po celou dobu války oddechnout. Dne 23. června 1941 se komunističtí představitelé rozhodli rozpoutat proti Němcům neustávající boj, což donutilo Němce zvýšit svou přítomnost na Balkáně, a to na úkor východní fronty. Titovi partizáni neustále napadali německé kontingenty na Balkáně i těžkými zbraněmi, které jim neustále poskytovali spojenci, především Britové, a partizáni Tita působili Němcům nemalé škody a ztráty. Byli dokonce, tedy partizáni, schopni odrazit i tankové útoky, neboť jim nechyběla ani polní a horská protitanková a protipěchotní děla. Po celou dobu války jim spojenci dodávali nejen zbraně, munici a výstroj, ale také potraviny, zdravotnický materiál a všechny ostatní potřeby, takže lze říci, že Němci v Srbsku proti sobě měli docela početnou, dobře vyzbrojenou a především velmi odhodlanou jugoslávskou armádu. I přesto, že v bývalé Jugoslávii působilo několik skupin, jak jsem říkal, například četnictvo, ale i další, byli to především Titovi vojáci, partizáni, kteří velkou měrou přispěli k porážce Němců na Balkáně. Vzhledem ke snaze dodržovat časovou souslednost se nyní v povídání o průběhu druhé světové války podíváme mimo Evropu, do Afriky, protože to bylo v stejné době.
Tam probíhala druhá světová válka v severní a východní Africe od 10. června 1940 do 16. května 1943. Zahrnuje boje v pouštích Egypta a Libie, stejně jako boje v Maroku a Alžírsku, v Tunisku, ale také boje v Africkém rohu. Nejdřív se podívám na boje v libijské poušti. Tam dne 13. září 1940 zahájila italská vojska útok na Egypt s cílem ovládnout velmi důležitý Suezský průplav. To však Mussolinimu nestačilo, a tak hodlal poté zaútočit dále na Blízký východ a Irák. Italským velitelem byl maršál Rodolfo Graziani. Italové bez většího odporu dobili egyptské Sidi El Barani, a to však zvedlo se žilí anglické politiky, neboť Velká Británie měla od roku 1936 s Egyptem podepsanou smlouvu o vzájemné vojenské pomoci. A proto se britská vojska pod vedením generála Wavella 11. prosince pustili do útoku a toho dne, 11. prosince 1940, dobila znovu Sidi El Barani. Britská vojska, složená nejen z anglických vojáků, ale i z vojáků britského Commonwealthu a z vojenských exulantů z Evropy. Tato spojenecká vojska poté 22. ledna 1941 dobila kyrenský Tobruk. Poté se Italové rozhodli Kyrenajku vyklidit. Jelikož se v bitvě o Tobruk vyznamenali i naši vojáci, podívám se na tuto bitvu trochu podrobněji. Město Tobruk bylo německými a italskými vojsky obklíčeno od 11. dubna do 10. prosince 1941. Československý prapor pod velením podplukovníka Karla Klapálka byl do Tobruku převelen 21. října 1941 a významnou měrou přispěl k udržení tohoto města v rukách spojenců. Obléhání předcházelo vyhnání Italů z tohoto města australskými jednotkami. Italové nebyli schopni se efektivně účastnit bojů, a proto se Hitler rozhodl poslat do Afriky vojenský sbor nazvaný Afrika Korps pod vedením generála, později maršála Rommela. Ten byl nazýván pouštní liškou a i když jeho sbor nebyl nikterak početní, přesto se Rommelovi v protiofenzívě dařilo. Ta začala, ta jeho Rommelova protiofenzíva, 24. března a tentokrát to byli Britové, kdo nedokázal jeho útok zastavit, a Rommel opět dobil Tobruk 10. dubna 1941. V britských rukou zůstala pouze pevnost v Tobruku a hned 11. dubna zahájili německé a italské jednotky na tuto pevnost útok. Jako první zaútočila 5. pancer regiment z 5. lehké divize. Útok byl ale neúspěšný a Němci během něj ztratili 5 tanků. Pak zaútočila pěchota 700 muži, ale i nyní se obránci ubránili. Rommel pak zkoušel několik taktik, jak město a především pevnost dobít, ale všechny skončily neúspěchem. Přestože několikrát německé a italské tanky prorazily místy linii první obrany, spojenecká vojska vždy zahnala útočící pěšáky zpět a tanky se museli urychleně vrátit, aby nebyly obklíčeny a zničeny ručními protitankovými zbraněmi. Obléhání Tobruku trvalo celých 240 dnů a Rommelovi se město dobít nepodařilo. Poté nastala 18. listopadu operace Crusader s cílem osvobodit obránce města obklíčeného a zásluhou této operace se podařilo Rommela zahnat zpět na Kyrenajku. Australští vojáci, kterých zde bylo nejvíce, si právě tady vysloužili od Němců přes dívku pouštní krysy a byli na ní patřičně hrdi. Město i pevnost bylo nakonec Rommelem ale přece jen dobyto. Po prvotním neúspěchu se stáhl do Tripolisu, zde doplnil stavy a zásoby, především paliva do svých obrněných jednotek a munici, a potom zahájil protiofenzívu.
byla tak prudká a rozhodná, že to byla nyní britská armáda se spojenci, která musela ustupovat. Ale ještě před samotnou další bitvou o Tobruk a jeho pevnost předcházela významná bitva u Gazaly, kterou Rommel jednoznačně vyhrál a otevřela se mu cesta k městu. Britové nestačili vybudovat dobrou obranou linii kolem města, takovou, jaká byla právě u Gazaly, a město nakonec Rommel dobil, ale i pevnost, jediným mohutným úderem dne 21. června 1941. Britové tam ztratili velmi cennou výzbroj a především mnoho pohonných hmot, které se Rommelovi náramně hodily. A do zajetí v Tobruku padlo celkem 35 000 britských a spojeneckých vojáků. Neschopný britský generál Auchinleck byl odvolán a byl nahrazen skvělým stratégem, generálem a později polním maršálem Sirem Bernardem Montgomerym, populárním mezi vojáky, zkrácenou přezdívkou Monty. Za vítězství u Tobruku, protože tam opět Rommela porazil, byl na maršála povýšen i takhle. Za vítězství u Tobruku byl na maršála povýšen právě i Rommel. A naskytá se otázka, proč byl Tobruk pro obě válčící strany tak důležitý? No, ono to je jednoduché. Byl to totiž přístav, kterým mohly být dobře zásobovány armády. Ten, kdo ovládal Tobruk, ovládal přístav a velmi důležité zásobovací trasy. Když jsem se zmiňoval bitvu u Gazaly, která byla fakticky příčinou pozdějšího pádu Tobruku, a tak se na tuto bitvu, která skončila naprostým vítězstvím Němců a jejich spojenců, podívejme trochu podrobněji. Po prvním stažení se od Tobruku a obnovení sil v Tripolisu, jak jsem o tom hovořil, očekával Rommel britský útok právě u Gazaly. Věděl moc dobře, že pokud by Gazalu neovládal, neměl by šanci na opětovné dobití Tobruku, o jehož významu jsem již před chvilkou hovořil. A proto se rozhodl, že Brity předejde a rozhodl se k vlastní ofenzívně. A tu dne 24. května 1942 i zahájil. Nejdříve jeho tankové jednotky provedly klamný útok na severu, pak se otočili k jihu kolem známých a nebezpečných minových polí a bašty svobodných Francouzů Bir Hishaimu. Jenomže Britové se však pevně drželi u Bir el Gubi a donutili Rommela zastavit. Britové se pak snažili napadat Rommela, ale své útoky měly velmi špatně koordinované. A po opětovném klamném manévru se Rommelovi podařilo Gazalu útokem ze dvou směrů dobít. A cesta na Tobruk byla otevřená. A jak jsem ji říkal, dne 21. června 1942 Tobruk padl do jeho rukou. Další velmi známou a významnou bitvou druhé světové války na africkém kontinentu byla bitva u El Alameinu. Ono se vlastně jednalo o dvě bitvy u tohoto egyptského města. V obou těchto bitvách proti sobě stála vojska Osy a spojenců. První bitva se konala ve dnech 1. až 27. července 1942 a ta druhá byla ve dnech 23. října až 4. listopadu 1942. Obě bitvy byly nesmiřitelné a v místech, kde probíhaly, podobně jako u Verdénu za první světové války, i zde platí zákaz vstupu, protože je zde dodnes mnoho nevybuchlé munice, o které mnohdy nemají příslušné egyptské úřady ponětí, kde se všude nalézá. Vstup je zde proto jen na vzdášní povolení a s průvodci znalými terénu i nebezpečná místa. Ale i přesto se stává, že při návštěvě badatelů z několika států světa zabrousili návštěvníci do míst, kde byly pod pískem nevybuchlé bomby a miny a v jednom výbuchu přišlo o život. Ale vraťme se nyní k první bitvě u El Alameinu. Proti německé Panzer Armé Afrika, kde stála britská 8. armáda. Tato bitva však neměla vítěze.
skončila prakticky na mrtvém bodě. Rommel při svém africkém tažení potřeboval dobít území, jak jsem říkal, aby se dostal k Suezskému průplavu a mohl jej ovládat. A to by byla pro spojence strašlivá ztráta. El Alamein se nalézal pouhých 300 kilometrů od Suezu. Bitva začala 1. července útokem německých tanků, i když Rommel neměl dostatek zásob, především paliva. Důvod osvětlil sám ve svém deníku, a teď ho cituji. Deník Ervína Rommela. Chci prorazit dřív, psal, než Britové stihnou zaujmout pevnou obranu a válka se tak stane statickou. Proto Rommel riskoval. Egypt se obával Rommelova příchodu až do Alexandrie a proto vyhlásil stav ohrožení. To znamená, pálili se archivy, odváželi zásoby, evakuovalo se obyvatelstvo. Ani Egypťané, ale ani Britové nevěděli, že Rommel má v té době k dispozici jen něco málo přes 80 tanků a zcela vyčerpané vojáky. Jenže na ně nebral německý generál, tedy maršál, později ohled. Tanky zaútočili, byli odraženi. Zaútočila německá pěchota, i ta byla odražena a musela se stáhnout. Takto probíhaly boje 26 dní. Rommel měl nedostatek všeho, od paliva přes tanky až po kritický nedostatek vody. A není divu, jeho zásobovací linie byla dlouhá 2000 kilometrů, a navíc zásobovací kolony byly neustále ostřelovány britskými letadly. Jeho vojáci byli naprosto vyčerpaní a tak první bitva o El Alamein skončila 27. července 1942 na mrtvém bodě, kdy se obě armády zakopaly na svých pozicích a důsledky byly pro obě strany zrcující. Fronta měřila přes 60 kilometrů od Mešity v El Alameinu po katarskou proláklinu, což znamenalo obrovské úsilí obou stran tuto linii udržet a hlavně zásobovat. Pro anglickou stranu byl již neúnosný postup generála Claudea Auchinlecka, který měl zásluhou krátkých zásobovacích tras dostatek všeho, co se nedostávalo Rommelovi, a přesto britský generál nedokázal postupovat tvrději a Rommela porazit. Premiér Churchill proto neúspěšného generála vyměnil a nahradil ho generálem Haroldem Alexandrem, tedy vrchním velitelem afrických spojeneckých vojsk, a do čela 8. armády postavil, jak už jsem o tom hovořil, generála pozdějšího maršála Bernarda Montgomeryho. Ale ani Monty s Alexandrem nenaplnili očekávání premiéra Churchilla. Montgomery usilovně posiloval své pozice a jednotky a s protiútokem neustále otálel. Čekal až na dobu, kdy bude mít ohromnou převahu. Ale tím ovšem poskytl čas i Rommelovi, aby doplnil jak stafy vojsk, obdržel další tanky a především další zásoby, vody a paliva. Toto období klidu trvalo až do 23. října 1942. Na straně spojenců se této první bitvy zúčastnilo Spojené království, Austrálie, Nový Zéland, Britská Indie a Jihoafrická unie. Na straně nacistů Německo a Itálie. Spojenci disponovali 150 tisíci muži, 179 tanky a 1500 letadly. Rommel měl k dispozici 96 tisíc mužů, 70 tanků a 500 letadel. Na straně spojenců dosáhly ztráty 13 500 mužů. Na straně Němců to bylo 10 tisíc mužů a na straně Italů jsou ztráty neznámé. I z těchto počtů je vidět, že spojenci měli ohromnou převahu, a přesto ani jeden z velitelů nedokázal první bitvu u El Alameinu pro spojence vyhrát. No a pak konečně přišla druhá bitva u El Alameinu. Generál Montgomery nechal vypracovat plán operace Lightfoot. Operace byla naplánovaná velmi obezřetně, ale přesto zahájil 20. října 1942 v blízkosti katarské proláklinky klamný útok pod vedením generála Horrockse
a na sever pronikl 10. sbor pod velením generála Lambsdena přes německá minová pole směrem k hřebenu Kidney. Tyto údery, vedené s nelítostnou důsledností, donutili Rommela jednat. Poslal své poslední tanky proti převaze britské palebné síly. Ačkoliv německé státy narůstaly, Montgomeru se nepodařilo německé linie prolomit. Sice britská vojska o něco postoupila, ale německá smrtonosná děla ráže 88, byla to původně protiletecká děla, které Němci se naučili používat proti tankům, a právě tyto 88 ničili jeden britský tank za druhým. A jak jsem říkal, zatímco i během této druhé bitvy u El Alameinu Britové neustále své jednotky, ale i tanky a děla doplňovali, Rommel tuto možnost neměl. Výsledkem prvního útoku sice Monty neprolomil německé linie, ale velmi výrazně je oslabil. Koncem října už bylo Montgomery mu jasné, že plán na rychlé prolomení německých pozic úplně nevyšel. A proto se souhlasem vrchního velitele spojeneckých sil v Africe, Harolda Alexandra, vypracoval novou alternativu, operaci Supercharge. V ní se rozhodl soustředit své veškeré síly proti německé obraně na jeho západě, kde očekával Rommelovu slabinu. Dne 2. listopadu 1941 zahájila britská pěchota a dělostřelectvo útok a vytvořilo v německé obraně mezeru, již využili britské tanky. Rommel reagoval tak, že přesunul své zbývající jednotky k hřebenu Kidney, kde se Britové pokoušeli o průlon. A opět, přesná palba německých 88 rozsévala v řadách Britů zkázu a smrt. Tak například britská 9. obrněná brigáda ztratila 70 z celkového počtu 94 tanků. To však zarputilé Brity neodradilo a neustále postupovali. Britské dělostřelectvo, ale i tanky se zaměřily právě na ona německá smrtonosná a velmi přesně sílící děla a postupně je ničila. Rommelovi nakonec zbylo jenom 24 těchto děl. Neustále volal Hitlerovi, a to od počátku již první bitvy, tedy u El Alameinu, o pomoc, doplnění zásob, o další vojáky, tanky, děla, střelivo. Tvrdil, že se jinak neudrží. Hitler mu neposlal nic. On ani nemohl, to již probíhala operace Barbarossa, tedy napadení Sovětského svazu. Hitler Rommelovi zakázal ustoupit, ale ten nedbal a ustoupil velmi urychleně. Byl na konci sil. Zbývalo mu již jen 36 tanků, téměř bez paliva a munice. Touto bitvou dosáhl Montgomery důležitého vítězství a jeho nyní velmi sebevědomá 8. armáda začala pronásledovat zbytky Rommelovy Panzerarmee Afrika. Ta neustále ustupovala, pak se zastavila na chvíli v Tunisku a Rommel se tam pokusil bránit na takzvané Marecké linii. Tu obsadila vojska osy bez boje poté, co bylo Tunisko v listopadu 1942 rychle a prakticky bez boje okupováno Němci a Italy jako reakce na britsko-americké vylodění v Maroku a Alžírsku v rámci operace Torš. Tato linie, tedy Marecká linie, byla francouzským systémem opevnění, které bylo postaveno před válkou jako součást francouzské koloniální říše. Byla dlouhá 35 kilometrů a opírala se o přírodní překážku vádí Zigzau, boký krylo Středozemní moře a pohoří Mátmáta. Jenomže Francouzi při výstavbě tohoto opevnění, této obranné linie, zcela nedocenili její podstatnou slabinu. Pohoří Mátmáta nebylo zcela neprostupné. Dalo se vnitrozemím obejít a následně proniknout za tuto linii průsmykem Tebaga. A právě tento nedostatek jasně prokázala operace Supercharge 2. A právě tady
se ustupující Rommel zastavil a zaujal se zbytky své armády obrané pozice. Soustředil se na obranu linie, kde se mu podařilo útok britských jednotek odrazit a v průsmyku Tebaga zastavit. Britové svými obrněnými jednotkami však obranou mareckou linii obešli, pronikli do německého Týlu a donutili síly osy k opuštění této linie a dalšímu rychlému ústupu. A touto bitvou tak skončila sláva polního maršála Rommela, pouštní lišky, který africká vojska opustil a vrátil se do Evropy. Nezachoval se zrovna poctivě, ale vrátil se do Evropy na rozkaz samotného Hitlera, protože ho potřeboval u Atlantského valu. A Rommel tak zanechal svou armádu, včetně vyšších důstojníků, na posvaz svému osudu. Tato armáda byla v několika menších dalších méně významných bitvách poražena, rozprášena a velká část vojáků i důstojníků byla zajata. A teď se dostávám k fázi druhé světové války, která se ukázala být rozhodující, k přepadení Sovětského svazu, k operaci Barbarossa. Jméno této operace bylo převzato po německém dobyvačném císaři Friedrichu I., zvaném podle ryšavých fousů Barbarossa, tedy červenofousáč. Plán na přepadení Sovětského svazu nechal Hitler vypracovat hned po dobytí Francie a jeho směrnice číslo 21 byla schválena a podepsána dne 18. prosince 1940. Válka byla v Sovětském svazu nazývána Velkou vlasteneckou válkou a probíhala v letech 1941 až 1945. Název Velká vlastenecká válka byl použit sovětským tiskem i hned na jejím počátku. Noviny Pravda tento název pojmenovaly hned 23. června 1941. Někdy byla tato válka nazývána i Svatou válkou. Přitom nebyl tento název originálem. Ruský tisk tímto názvem nazýval již v roce 1812, tedy Svatou válkou, válku Ruska s Napoleonem. A Pravda si tento slavný válečný epos jenom připomněla. Velká vlastenecká válka vypukla v časných ranních hodinách 22. června 1941. Německo, ač bylo stále vázáno paktem Molotov-Ribbentrop o neútočení, bez vyhlášení války, jak bylo ostatně Hitlerovým zvykem, zaútočilo na Sovětský svaz. O den později vyhlásilo válku Sovětskému svazu Slovensko, o 4 dny později na základě Němci vyprovokovaného incidentu i Maďarsko a 4. července se k útoku na Sovětský svaz přidalo i Rumunsko a v srpnu pak Itálie. Stalin moc dobře věděl, že Hitler ve snaze nejprve ovládnout Evropu a potom i svět stejně jednou zaútočí i na Sovětský svaz. Známým paktem Molotov-Ribbentrop chtěl za prvé získat území v Polsku, se kterým se vedly po staletí neustálé boje, ale především potřeboval získat čas. Již předtím totiž proběhly ve velení Rudé armády obrovské personální čistky, kterým padlo za oběť přes 30 tisíc vysokých i středních důstojníků, o kterých nebyl Stalin přesvědčen a jeho komisaři političtí, že jsou naprosto loajální ke komunistickému režimu. Tím pádem se stala obrovská, ale poměrně zpočátku špatně vyzbrojená Rudá armáda, prakticky bezbraná a chaotická, což konec konců doložil začátek války. Stalin přitom doufal ve 2 aspekty. Tím prvním bylo jeho přesvědčení, že po dobytí Evropy a neúspěšné letecké válce s Velkou Británií bude muset nějaký čas Hitler nad vlastním útokem na Sovětský svaz. Druhým aspektem byla snaha rychle vycvičit a vyškolit velící kádry armády, které měly prakticky hlídat kovaní komunisté ve funkcích plukovních politických komisařů. Ti měli fakticky neomezené pravomoci a jejich vlivu se obávali dokonce i někteří velitelé celých frontů.
Například jedním z těchto fanatiků, tedy politickým komisařem, byl i pozdější šéf Sovětského svazu Nikita Chruščov, který mimo jiné působil i v bitvě o Stalingrad. Než se dostanu k líčení průběhu války v Sovětském svazu, musím se nejdříve zmínit o tom, proč Stalin nikdy nepochyboval, že Hitler na Sovětský svaz zaútočí. On totiž vycházel přitom z knihy Adolfa Hitlera Mein Kampf, ve které Hitler popisoval potřebu nového životního prostoru pro německý národ ve východní Evropě. Slovany, měl na mysli i Rusy, měl v plánu dílem zotročit a dílem vystěhovat na Sibiř, protože Slovany, stejně jako Židy, považoval za méně cennou rasu. Důvody, které vedly Hitlera k tak časnému útoku na Sovětský svaz, spočívaly ve vědomí, že Stalin zlikvidoval fakticky celé velení armády, takže byť obrovská armáda nebude bez odpovídajícího schopného velení pro Wehrmacht žádnou velkou překážkou a že porážka Sovětského svazu bude snadná a rychlá. V podstatě přípravy na válku na východě připravovalo Hitlerové velení armád již koncem roku 1939, ale nejvíce pak v roce 1940. Počátku se Němcům v útoku skutečně dařilo. Důvodem bylo již zmiňované neskušené velení rudoarmějců, ale i fakt, že mnoho občanů Sovětského svazu zpočátku nespatřovalo v Němcích nepřítele. Například při vpádu na Ukrajinu německou armádu vítalo obyvatelstvo jako osvoboditele od nenáviděného komunistického režimu. A bylo obrovskou Hitlerovou chybou, že se k porobené Ukrajině a k jejímu lidu choval stejně nenávistně a krutě jako ke všem ostatním národům, porobeným národům v Evropě, což nakonec změnilo náhled i Ukrajinců, kteří zjistili, že se jim pod nadvládou a krutovládou Němců žije mnohem hůře než pod bolševiky a nenávist se od bolševiků obrátila právě proti německým okupantům. A navíc zde byl pro obyvatele celého Sovětského svazu jeden důležitý fakt. A tím bylo zblížení a spojenectví v boji proti nacistům se západními demokraciemi, především s Velkou Británií a USA. A mnozí občané Sovětského svazu se zpočátku války, teda napadení Němci, domnívali, že se po vítězné válce poměry v zemi změní, což je ještě více hnalo do boje s nepřáteli. Velkou roli v hrdiném odporu proti nacistům sehrála i ruská pravoslavná církev. Byť sovětská administrativa náboženství všemožně potlačovala, přece jenom církev nezakázala a velké množství občanů státu zůstávalo věřících. I hned po napadení země vyzval tehdejší moskevský patriarcha Sergej všechny pravoslavně věřící občany, aby aktivně podporovali boj sovětského lidu proti Německu. I hned uspořádal tedy patriarcha Sergej mezi věřícími peněžní sbírku, která do roku 1943 se sbírala 200 milionů rublů, za které byla sestavena celá jedna stíhací peruť a dokonce tankový pluk. Vážení posluchači, o dalším průběhu a vlastním počátku útoku na Sovětský svaz si budeme muset počkat, protože o něm budu povídat opět až příští neděli.